přinést to nejzajímavější ze Spojeného království do českého prostředí. Takový je hlavní cíl Dnu britského filmu a kultury, které od 26. listopadu organizují uherskohradišťská městská kina. Přehlídka navazuje na seminář nazývaný také Zimní filmová škola, pořádaný v srdci Slovácka od roku 1995. Vloni, po tříleté odmlce, kdy se rekonstruovala hvězda a na seminář nebyl dostatek peněz, se pracovníci kina rozhodli tradici obnovit. Loni jsme udělali nultý ročník, který nám potvrdil zájem o tuto akci. Snažili jsme se už v tom loňském ročníku zmodernizovat pojetí té přehlídky. Už ji neříkáme seminář, říkáme ji přehlídka, tak aby nepůsobila i na širokou veřejnost jakýmsi odborně odtažitým dojmem, ale naší snahou je vybrat skutečně dvě silná témata filmová a k těm připojit zajímavé hosty. Letošní hvězdou bude spisovatelka Jane Austenová, která slaví kulaté výročí narození. Hlavní dramaturg Jan Dílek vybral nejenom adaptace jejich děl, ale i snímky, které přibližují její život. Druhá sekce se zaměřuje na archiv slavného produkčního studia Hammer, který je plný mumí, vlkodlaků nebo upírů. K tomu uherskohradišťská městská kina chystají pestrý doprovodný program. Začal bych třeba Zimním kinem, což je taková zvláštnost Uherského Hradiště, nejenom na Silvestra, ale už v době právě té britské přehlídky jsme si loni vyzkoušeli, že je možné udělat s punčem v ruce a s dekou nebo s lavičkou nebo s postáváním a vyprávěním přátel pěkný, příjemný podvečer podzimní. Pak máme koncerty samozřejmě, ten profilový hudební pořad je velmi zajímavé, autorské dílo brněnských tvůrců, Optuse Angles. V plánu je i čtení z knih nebo inscenace Slováckého divadla, které bude pro účastníky přehlídky uvádět díla britských dramatiků, třeba Nájemníky nebo Alenku v kraji divů. Nebude chybět výstavní projekt jedné z nejprogresivnějších umělkyní Kateřiny Šedé. Dalším hostem bude Jan Gogola mladší nebo Michal Žantovský, bývalý velvyslanec ve Velké Británii a současný ředitel knihovny Václava Havla. Podrobný program Dnu britské kultury od 26. do 29. listopadu nabízí web ukuh.cz.